to nevidí, tak nám to musím. Počkej, tady opatrně dá to toho, ne? to teď kuchý už? No. Polistička. Myslím, že to tam neprsklo ten vršek. Truska. Truska v Rusku. To jdou kape tak více. Hele, jakože to neprsklo? To je dobře. To nede, tak pouštím, jo? Máme blbě ten. Pouštím, Štěpán. No, to taky víme ještě. Máme špatně výlepku. Ještě musíme je blbě, víš? Tak držím a udělím si to kleštěma. Položíme to tady, jo? Jo. Teď? Nebo počkej, otočím to na tom. Nebo jenom to drž. To je vaši, ty jo. To je ovoce. Hej, zavřata. No, to už se bojím, no. Hele, Luboši. Tam přeparkoval. Pane Bože, tak to je to vidím první v životě, takhle technický železo. Tuhnetou. Tam stačí takhle druhý. Tam bylo málo. Ono už je to tuhý asi. Ale hele, hmoty tam je hromada, ne? No je, no. Asi zatekla dovnitř. Ale ta první šla, to byla dobrá. To je druhá stuhla. Nám to vychladlo hodně. To bylo studený, víš? Možná to bylo na to asi každý šlo. Přihodpal pár vložek a je pán, já nevím.